Takže zdravím u mého třetího videa, z druhého teda party, protože předtím jsem to omylem vypnul. Bude to teď poslední hra, aby jsem měl další start. A teď jsem měl epic. Super. A teď poslední hra a mám starter. Takže teď udělám to a je to s Nanem už a jdem na to. Jsem trošku zapomněl, co mám dělat. A teď to je poslední hra teda. Takže kdybyste neviděli vám to video, tak se na něj určitě koukněte. Je to moje druhý video. Zatím natáčím videa jenom a předtím se mi dařilo líp teda. Abych pravdu řekl. To bude muset být, že máme špatný e-mail. A to někam třeba. Tady je 3 plus 3, 6 na tam šlo. Tak dáme poslední, dáme třeba Davoku. Když mi jde knockout ani showdown. Ale jestli jste neviděli tamto video, tak se na něj koukněte. To video půjde asi možná ještě odpoledne a myslím asi skoro 200 kg. Zvláště mě, kdo má ultina zabije na jedničku. Ona mě dala na jedničku, ta ultina. To je by zabil a to jim přes ultinu, že ultinu má silnou. Kdybychom to ubránili, aby jsme dostali gól, nebo když dám teď gól, tak jsem si vytvořil ultinu. A ten grom taky. Jsme s tím gromem úplně stejný. Sakra. Já to chci ubránit totiž. Tak já vám... Sakra. Tak bude overtime asi, pokud nedám teď gól. Nebo někdo... Nebo oni pokud nedají. Jo. A tak vem ten...
Solo showdown. Solo showdown. Vezmu hodně papu, protože je to dobrá mapa, jo je. Na té mapě jsem měl, myslím, že když jsem nenatáčel 20 pomůžků. Já to stopnu, teda střihnu. Lidi, vidíte, už mám 12 padlů a budu mít 14. 15. Tady vidím ještě jeden. To už je sakra dost. S tím už bych měl vyhrát. I kvůli tomu, že hraju proti botům. Ne. Oni už moc dodávky. Tak. První jsme to stačilo. Uvidíme se zítra, tak zatím čau.